Lidi, zdraví vás Tommy a vítejte u mého prvního videa. Dnes to bude hlavně pro začínající youtubery, protože si ukážeme, jak udělat toto logo na váš účet. Bude to docela jednoduché. Najdeme si stránku pixrl.com, odkaz vám dám do popisku videa. A máme tady vlastně dva takovýhle rámečky, takže zmáčkneme Pixrl Editor. Jinak nevím, v jaké době to pozorujete to video, jelikož tahle stránka se hrozně mění, takže možná to nebudete mít úplně stejný jako já. Dáme vytvořit nový obrázek, pojmenujeme ho třeba logo. Tady to já neřeším, tady tu výšku a tak, to bude prostě normální, dáme OK. No a tady nám vznikne takové, vlastně dá se říct, že takové malování. Dáme si tady ten rámeček, toto, a tady máme vlastně pozadí, takže tady si vyberete jakékoliv pozadí, já mám toto. Tak. Teď bychom měli mít místo myši takovouhle, vlastně takovejhle křížek. Takhle přetáhneme to a máme to. Takhle si to jednoduše upravíte, to už je na vás. No, nějak si to upravíte, teď dáme tady to Ačko velký, tady si kliknete, kam chcete mít vlastně to slovo nebo tak. Tady si dáme typ písma, třeba toto, velikost si dáme navíc, abyste to viděli. No. Tady dáme text, třeba moje logo. Tak a třeba takhle si ho můžete přesunout. Je to jenom na vás. Já jsem to možná zvětšit. Ještě. No, to nevadí. Dáme OK. Tak, teďka zmáčkneme soubor, dáme uložit. Tady si to nějak pojmenujete, já to nechám na tom logu. Dáte můj počítač a dáte OK. Teďka si to uložte na plochu, jelikož budeme pracovat. Dáme uložit. Já se jenom podívám, jestli tam mám. Jo. Mám tady takové čisté jenom. Tak, teďka z toho vyskočíme. A teďka budeme potřebovat Express. Takže dáme Pixrl Express. Musíme počkat, až se to načte. Tak a teďka nám vyjde, nebo vyskočí nám tady tenhle rámeček, dáme Browse. Teďka si tady najdeme vlastně naše rozdělané logo. Tak a teďka už to budeme jenom upravovat. Tady máme efekty. Tady pak máme, to je fakt dobrý, tady toto, že si tady můžete třeba nějaký oheň dát. Třeba, já nevím, třeba toto si tam dáme. Klikneme na to, ono se nám to načte. Toto chci, tak dáme apply, jako aplikovat, anebo cancel, jako že to nechceme. Tak já dám apply. No, tady třeba dáme nějaký rámeček.
Tady máme třeba, to se mně líbí nejvíc, jako zmačkaný papír, to je taky dobrý. Tady máme pak nějaké samolepky, takže tady třeba můžeme dát styling, braille prostě. Super, tady si to pěkně. Toto nakloníme, jak chceme. Dáme Apply, teda. No jelikož, no tady dáme třeba, co tady dáme. Tady dáme takovýho roboutka, pěknýho, vypadá jak SpongeBob. No, máme Apply, no všechno, tady si můžeme dát. Vlastně tak, to je nejlepší. To si můžete dát místo očka, to já tak mám. To vám teda poradím. Samozřejmě u většího písma, jo, já mám takový trpaslíč. Ale taky by to, tak. Můžete si dát místo očka. Jinak, když dáte už Apply, tak to už se nedá vymazat, takže byste museli dělat celý logo znova. Nebo zmačknete tady close, ale musíte dělat celou tu grafiku znova. Tady máme retro. Co to je? To nevím, to jsem nepochopil. No a vlastně, když už to takhle má vlastně takhle všelijak udělaný, tak dáme save. Takhle si to zase pojmenujete, já si to nechám pořád na stejno. Jestli to někam uložíte, je to jedno. Jo, já už to jednou mám, takže mě to tady jenom vyskakuje. No a vlastně teďka už byste to měli mít někde uložený a potom vlastně, když půjdete na váš Google účet, tak tam je vlastně změnit úvodní nebo profilovou fotku. Vy si to tam přetáhnete a vlastně máte to. Tady to logo, to by měl mít každý, jenom ten, kdo chce natáčet. Měl by to mít určitě, protože YouTubeři to určitě potřebují. No jinak příště si ukážeme, jak udělat intro. Takže určitě se máte na co těšit. Takže určitě lajkujte, odebírejte. No a toto bude pro dnešní tutoriál vše. Takže já se s váma loučím a čau. Čau.